Kámo, jestli tohle video nebude mít 20 000 lajků, tak se ožereme. Jo, a pokud nazbíráme 20 000 lajků, tak se ožereme ještě víc. Čus chlapi, pane vrchní, 3 panáky prosím. A co si dáte vy? Tak kluci, teď vás naučím, jak to míchají profíci, jo? Trochu koli. A zbytek? Rum přece, ne? Hej kámo, tohle nám asi nestačí. Kámo, jsi normální? Takhle kazit rum? Dneska to bude legendární. Svrvě, tak blbě čumíš, ty vole. Hej, kluci, auto! Hej, že nejdej, nevolte. Sleduj. Tu, daj. Ale tady nejdej to, tak kluci, nejdej to. Daj, jdeš? Uhni! To je silný. Počkej, dík, tam máš teprve čus? Potřebuješ ještě vodku? Jo, aha. Ti začátečníci. Já jsem úplně ožralý. Počkej, co to vůbec piješ? Birel, nealkoholické pivo. Už nejseš ožralý, viď? Ne, díky. Máma mi to zakázala pít. Prej je to škodlivý. Neříkej mi kámo, kámo. Já mu rozbil hubu, on na mě blbě čumí, blbě na mě čumí, do prdele. Koukej. Jak jsem se sem dostal? Vole, zhasni. Ty kámo. Oh, to byla kalba. Pičo. Už nikdy nebudu pít. Franto, ten můj život stojí za hovno. Manželka, děvka mě opouští. Předevčírem mě vyhodili z práce, takže jsem nezaměstnaný. A mý vlastní děti se mnou už rok nebaví. A navíc došel alkohol. Čus, dneska se musíme totálně ožrat do sraček, protože prostě mám blbou náladu, dostal jsem 2 z matiky. Jo, fakt 2. Hele, prosím domů, jo? Pásko, já nechci domů, ještě jednou panáka. Hej, kam? Tyhle, ten zase vypadá, co? No. Pomůžeš mi s ním trošku? Jo. Ty vole, Juro!
Už zase! Ahoj, lásko. Jo, neboj se, už to nikdy neudělám. Já už nikdy neuvidím. Stejně jsem ji celou dobu viděl ze zádu. Haló? Aho. Ta čupka mi to típla. Promiň mi to, už tě nepodvedu se třema holkama. Najednou. Prostě, ten alkohol, já se velko omlouvám, jo? Ty byl takový, ty jsi jako já tím vzadu. Čo na něj zase to nezvá, ty kámo. Pojď, podrži jenom vlasy. Jo, jdem. Hele, nevíš, jak se jmenovala ta buchta ze včerejška? Já mám takový okno, že ani nevím, jak se jmenuješ ty. Ale ten včerejšek byl docela v pohodě, co? Nebyl, kámo, nebyl. Hodil jsi s mým křečkem vozem a řval si Pikachu, volím si tebe. A to se může stát každému. Potom si hodinu strávil ve skříni a řval si, že vchod do Narnie je pořád zavřené. No, a zbytek noci si strávil tím, že jsi mi vypouštěl bazén a hledal si u toho Nema. No tak se to trochu vymklo, no. Kámo, od toho posledního incidentu na Silvestra vůbec nepiju. Ale no tak, to nebylo tak hrozný, to zvládneš. No, ale jen jednoho loka, jednoho. Juro, už zase. Ach jo, ty jednou dopadneš. No hele, já už nepiju, takže já dneska nikam nepůjdu. Dobře, tak na pokec skočím. Dobrý, já si dám vodku s Red Bullem. Já bych si dal Morgana s kolou. Dej si taky něco. Ne, víte dobře, že dneska nepiju. Tak, Juro, co si dej? Dobře, ale dneska to bude klidný, jo? Tak pro mě 4 panáky Jacka, 2 panáky vodky, velký mojito a 3 panáky Jägera, jo? Jo, a do toho rumu nezapomeňte limetku. Já jí zbalím, chodil jsem totiž do tanečních.